Já bych možná asi začal. Pokud chcete, klidně se můžete trochu přiblížit. Je tady výrazně víc místa, než kolik je nás dohromady. Dobrý den, dobrý večer. Moje jméno je Petr Kadlec. Dneska vám tady chci povídat něco o fotografiích na Wikipedii, nejen na Wikipedii, zejména teda v kontextu nějakých autorskoprávních otázek, jejich užití a šíření a tak dále. Pokud mě budete hledat na Wikipedii, tak jsem samozřejmě taky aktivní na Wikipedii pod uživatelským jménem Ormegil, takže to mě tam případně můžete najít. Dneska takový stručný průvod, jenom co dnes tady bych rád odvyprávěl, je nejdřív jenom takový základní souhrn toho, že Wikipedie tvoří něco, čemu se říká svobodný obsah. To, že svobodný obsah, aby mohl nějak fungovat, tak existuje něco, čemu se říká svobodné licence. Potom si něco povíme o tom, kde se berou fotky a další obsah na Wikipedii. A s tím související, jak ty fotky na té Wikipedii nebo další média z Wikipedie můžu užít nebo může užít kdokoliv. A naopak taky, jak případně do Wikipedie přispět nějakým obrázkem. To je na úvod, ještě bych chtěl tak jako podotknout, že já nejsem právník, takže neočekávejte, že vám tady budu citovat úplně nějak paragrafy. Autorskoprávním otázkám na Wikipedii se nějakým způsobem věnuju už dlouho, ale z pozice jaksi poučeného laika a nějakou zkušeností, nikoli tedy z pozice vystudovaného právníka, doktora práv. Vzhledem k tomu, že nás tady jako dost málo, tak určitě se nebojte, když narazím na něco, co vám bude nejasné, nebo případně se budete chtít zeptat nějakou doplňující otázkou, určitě se můžete ptát hned. Při nejhorším se stane to, že vám řeknu, že se tomu budu věnovat na dalším slajdu, ale asi není důvod nějak jako čekat na nějakou závěrečnou diskuzi. Času máme určitě taky spoustu, takže není to tak, že bych tady měl připravenou jako ex cathedra přednášku na 2 hodiny, takže určitě se nebojte v průběhu ptát a uvidíme, jak ten čas nějak využijeme. Možná bych ještě doplnil, že tady se vyskytují i další teda kolegové aktivní na Wikipedii, takže v případě, že třeba já nebudu znát nějakou konkrétní praktickou otázku, tak jistě případně doplní. Pojďme tedy na věc. To, že Wikipedie je dostupná zadarmo a bez reklam a každému a kdokoliv si může na internetu tam číst, co ho zajímá, to je asi tak nějak jako všeobecně známo. Co je možná o trošičku méně známo, je, že Wikipedie není jenom zdarma dostupná jaksi ke konzumaci, k tomu, abych já jako koncový uživatel si na prohlížeči otevřel, přečetl a něco se dozvěděl, ale i k volnému šíření. Ten veškerý obsah, který je na Wikipedii a dalších projektech, což možná bych mohl na začátek ještě tak jako podotknout a potom ponechat stranou, že Wikipedie je jeden z, ale největší, nejznámější, ale jenom jeden z projektů nadace Wikimedia Foundation, která teda Wikipedia tyhle projekty provozuje, americké nadace. Mezi dalšími jsou například Wikislovník, což je výkladový a překladový slovník mnohojazyčný. A další projekty, ale když budu mluvit o Wikipedii, tak v zásadě všechno to, co říkám, tak platí i pro ty další projekty. Takže Wikipedie je volně šiřitelný obsah. To znamená, ten všechno, co na Wikipedii si můžu přečíst, si taky můžu stáhnout, skopírovat, někomu poslat, vystavit na internet a tak dále. A veškeré tohle užití můžu dělat i komerčně. Takže je v zásadě úplně v pořádku vzít článek z Wikipedie a použít ho na firemních stránkách nebo v nějakém propagačním letáku nebo v muzeu jako součást popisky nějakého exponátu a tak dále. Nebo si třeba můžu klidně vyrobit nějakou mini encyklopedii nějakou kompilací článku Wikipedie na nějaké dané téma třeba, sestavit si takovou nějakou malou encyklopedii a to normálně knižně vydat a prodávat. Vydělávat na tom třeba a normální komerční produkt.
A libovolné další způsoby užití jsou jaksi v pořádku dovolené. A tohle všechno se netýká teda jenom toho textu, ale samozřejmě i obrázků, které jsou na Wikipedii, zvukových nahrávek, videí a veškerého toho dalších druhů obsahu, které na Wikipedii jsou. Jenže když říkám, že je volně šiřitelná, tak to je takový jako obecný termín, ale co to vlastně přesně znamená? Určitě potřebuju vědět, když teda jako nějaký ten uživatel si řeknu, chci ji tedy šířit, když mi to dovolí, tak chci ji šířit, tak co to pro mě znamená, jaká přesně mám práva? Protože ten hlavní problém v tomto kontextu, z druhé strany samozřejmě není problém, ale v tomto kontextu můžeme brát jako problém, je to, že autorská práva podle českého a evropského a v zásadě téměř na celém světě to funguje tak, že autorská práva vznikají automaticky. Autor vytvoří nějaké autorské dílo, nějaké dílo, vyfotí fotografii, napíše nějaký encyklopedický článek a tím okamžikem, kdy toto dílo vzniklo, tak tím okamžikem tomu autorovi vznikla autorská práva k tomu dílu. A to jak si i v případě, že ten autor ani nechce. Prostě pokud jdu psát do Wikipedie, tak jsem do nějaké míry srozuměn s tím, že chci, aby to lidi četli a šířili, proto to asi dělám. Ale přesto, že jak si sám dobrovolně to tam chci vložit a nechat volně šířit, tak mně vznikla autorská práva a je potřeba s tím něco udělat. To se samo o sobě jaksi nijak nevyřeší. To znamená, aby byla ta Wikipedie volně šířitelná, tak práva těch autorů je potřeba nějakým způsobem vypořádat, uspořádat a jednoznačně říct, co s tím dílem může kdo dělat. To znamená, aby vůbec někdo s tím dílem mohl nakládat, tak potřebuje, aby ten autor to nakládání s tím dílem explicitně dovolil. Prostě musí to výslovně dovolit, jinak se s tím dílem prakticky nedá téměř nic dělat. Takže na jedné straně se nějakým způsobem musí jasně stanovit, co tedy vlastně ty autoři dovolují. Na druhé straně samozřejmě asi budu mít i nějaké povinnosti, když chci šířit ten obsah Wikipedie například. Typickým příkladem je to, že asi ani ten autor, který dobrovolně nechává šířit teda to dílo, které vložil do Wikipedie, tak asi úplně nechce ani, aby ten, kdo to dílo šíří a používá, tak aby ho jako vydával úplně za své. Šířit ho může v pořádku, ale ať řekne, že ho má díky tomu, že jsem ho já napsal, nebo že ho napsal komunita Wikipedie, nebo nějakým způsobem musí uvést, že to není jeho dílo. No a všechny tyhle podmínky, a jak práva, tak povinnosti, tak aby bylo možné nějakým způsobem formálně pojmout, tak vzniklo něco, čemu se obecně říká svobodné licence. A těm dílům, která teda takto jsou volně šiřitelná a autory k tomu označená k tomu šíření, tak se říká svobodná díla. Taková terminologická poznámka, ono v češtině to zní jako až směšně, nebo někteří se tomu jako vyloženě vysmívají, co to je jako svobodné dílo, svobodná licence. To je samozřejmě to tak jako otázka. Hned se dostanu k tomu, o jaké svobodě se bavíme, ale ten problém je trošku otázkou překladu. Ono původ je samozřejmě v angličtině, kde se tomu říká free license a existuje k tomu i taková slovní hříčka, že to free je free as in free speech, not as in free beer. Znamená, v angličtině to free může znamenat jak svobodný, tak zdarma, volný. Ta šíře je poměrně velká a zdůrazňuje se, že v tomto významu ta free license označuje spíše k té svobodě, než k tomu, že je to zdarma. Ten význam to má obojí, ale chce se zdůraznit, že tedy jde o tu svobodu, nikoli o to, že za to neplatím. A proto v českém překladu se tedy používá svobodné licence, nikoli třeba volné licence, což by možná jako znělo rozumněji. Obecně tedy se bavíme o tom, že existuje taková skupina nebo hnutí, se možná dá říct, tvorby něčeho, co se označuje za svobodná díla nebo svobodná kulturní díla. Prostě nějací lidé se rozhodli, že nějaké svoje autorské dílo dají nějakému volnému užití široké veřejnosti lidem na internetu všem. To znamená, ten autor se sám dobrovolně rozhodl, že celému světu dá práva s tím svým dílem nakládat, což by, jak si samo od sebe, teda jak jsem říkal, se stát nemohlo. Těch základních možností, co s tím dílem by celý svět měl dělat, tak se tak jako říkají nějaké základní práva, základní možnosti, co by tedy mělo být dovoleno s tím dílem dělat. Používat dílo a mít z toho prospěch, v
studovat dílo a získané znalosti využívat, pořizovat a šířit kopie toho díla a tomu dílu vytvářet nějaké změny a vylepšení a ta odvozená díla takto vznikla dále šířit. A aby to bylo považováno za svobodné dílo, tak se tam dávají jaksi podmínky na to, že to nesmí být omezeno nějakým účelem. Takže se očekává, že ti uživatelé to budou moci používat i ke komerčním účelům. Tohle všechno, když tedy nějaký autor si řekne ano, to beru za svoje, to si myslím, že je správné, chci, aby to moje dílo takhle použili všichni na světě, tak se tak, jak si terminologicky tomu říká, že tedy to splňuje ty podmínky těch svobodných kulturních děl. Je to jistá obdoba, samozřejmě vychází to i historicky z něčeho, čemu se u počítačových programů říká open source. Ty programy, které autor, tvůrce, programátor vytvořil s tím, že jsou třeba jemu užitečné, ale aby jaksi byly užitečné i ostatním, tak je dal k dispozici k volnému užití a s tím, že obdobná práva dává všem, to znamená právo ten program šířit, upravovat si ho a tak dále. Studovat, to je třeba u programů v podstatě důležitější často než nějaké fotografie. Je důležité právo ten program studovat, pochopit, jak funguje. Takže z toho vychází vůbec ten koncept těch svobodných děl. Dole je odkaz na web, který se věnuje jenom jeho podstatou, jenom zveřejnit ten definici nebo nějaký koncept těch svobodných děl. A tam je to trochu podrobněji teda rozepsáno, co se pod těmi svobodami nebo těmi právy myslí. Takže máme nějakou představu, nějaké hnutí, které říká, jako, jsou nějaká díla a my chceme, aby kdokoliv je kdekoliv šířil. Ale to, že to hnutí dává nějaká práva, nebo k těm dílům ty autoři dávají, tedy přesně řečeno, ta práva na to svobodné šíření, neznamená, že tedy ani ten, kdo je chce užít, nemá vůbec žádné povinnosti. Typicky se u těch svobodných děl požaduje uvádění autorství. To znamená, ano, můžete to dílo šířit, můžete ho upravovat, můžete ho kopírovat, můžete ho v zásadě prodávat, ale musíte tam napsat, že jsem ho vytvořil já, ne, že jste ho vytvořili vy. Prostě je to moje dílo nebo nějaké třeba skupiny autorů. Musí tam být prostě uvedeno nějakým způsobem označení toho skutečného autora. Otázkou samozřejmě je, jakou formou to tam chceme, aby to bylo uváděno, jakou formou je to realistické a tak dále. K tomu se dostanu později. Další povinností, která často u těch svobodně šířených děl bývá povinnost uvedení licence. Dostaneme se tedy hned k tomu, co to znamená, ale v zásadě jde o to, aby ano, můžete šířit to dílo, můžete ho prodávat v zásadě, ale napište tam, že je volně šířitelné, že za těch a těch podmínek může kdokoliv další šířit a prodávat. To znamená, ne abyste jako dílo, které vám někdo jaksi zdarma dal k dispozici, tak začali prodávat a ještě žalovali kohokoliv, kdo se ho bude taky pokoušet šířit. To by jako nebylo fair, proto můžete ho šířit, ale napište, že to může dělat každý. Určitě. Ano, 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 rozumím. To je hned ten další bod. Jsem rád, že to postupuje aspoň trochu logicky. Takzvaná jako zachování licence v původním teda anglickém termínu copyleft je právě princip, který říká, nebo to je princip a podmínka, nebo typ podmínek, které jsou tedy kladeny na šíření těch děl, které říká, můžete to dílo šířit, můžete i vyrábět odvozená díla, můžete na tom stavět a nějak modifikovat a vytvářet ta odvozená díla, ale jen za podmínky, že i to odvozené dílo bude mít stejnou licenci jako to původní. To znamená, v případě, že to dílo, které teda ta fotografie, kterou chcete použít, tak je šířena pod nějakou licencí, která teda má tohleto omezení, je copyleftová licence, tak to říká, ano, můžete vystříhnout, ale jenom pokud budete jaksi ochoten ten výsledek uveřejnit pod tou původní licencí. Varianta 2 je prostě, nebudu to modifikovat, protože nechci. Jo, jako varianta, že já nevím, chci firemní logo postavit na základě toho, že jsem někde vystříhnul nějakou fotku a nechci v žádném případě firemní logo zveřejnit pod svobodnou licencí, no tak mám smůlu, tak ho nemůžu to původní dílo použít.
Přičemž teda je jako důležitá poznámka, že copyleft, to omezení nebo ta podmínka není jako vždycky. U některých děl se to vyžaduje, u některých děl se to nevyžaduje, s tím, že ten autor říká, mně stačí, když u toho řeknete, že to původní dílo je moje, tam uvedete autorství, řeknete, že to původní dílo je šiřitelné pod nějakou licencí, ale ty vaše úpravy už nemusí. Taky jsou taková díla. Později se dostaneme teda jako jak kdy, co nastává, ale obecně to být může a nemusí. Ještě teda jedna taková jako technická část omezení. Často bývají kladeny podmínky technického typu. Například na dostupnost nějakých zdrojových dat. Prostě existují souborové formáty počítačové, kde mám nějaké volně šiřitelné dílo, jsem dostal a já ho takovým způsobem zabalím prostě do balíku zbytku, že ač je v zásadě volně šiřitelné, tak ho nikdo technicky, prakticky z toho nedokáže dostat, protože je v naprosto nečitelném formátu. Tak některé licence, některé podmínky užití explicitně říkají, že tohle nelze, musí to být opravdu i prakticky volně šiřitelné. Obdobně takzvané DRM, to jsou takové ty technické prostředky ochrany proti kopírování, tak v některých případech se říká, jako nemůžete moje dílo si někam dát a chránit proti kopírování, když tou podstatou je přesný opak. Dobře, tak to jsme probrali tak jako teoreticky abstraktně, ale teď jak to v praxi může fungovat. Je hezké, že jako autor jsem se rozhodl teda to dílo opravdu podle všech těch principů a požadavků těch svobodných děl zveřejnit, chci s toho udělat svobodné dílo, ale jak zařídím, aby to tak opravdu bylo? Protože jak jsem na začátku uvedl, z hlediska autorského práva, jako autor, který to dílo vytvořil, tak mám v zásadě všechna práva k tomu dílu a nikdo s ním nemůže nic dělat. Abych to umožnil, tak musím jaksi aktivně něco udělat. Říká se tomu tedy udělit licenci, což je v zásadě jenom cizí slovo pro souhlas autora, ale nějaký tedy formální souhlas autora. Přesně řečeno licenční smlouvu. V podstatě jde o smlouvu jako každou jinou. Takže je to nějaké právní jednání, nějaký právní úklon, kterým ten autor říká, můžete to dílo užívat tak a tak za těch a těch podmínek, když dodržíte tohle, tak můžete dělat tohle a tak dále. Prostě v zásadě smlouva. V principu si samozřejmě každý autor může sepsat, vymyslet jakoukoliv licenční smlouvu chce, vymyslet si jakékoliv podmínky, tedy dokud se bude držet nějak tomu možný zákon. A vyrobí jaksi nějaký seznam podmínek a umožní tím nějaké třeba šíření. Samozřejmě z praktického pohledu jednak asi se do toho nikomu moc nechce a jednak i z praktického pohledu je lepší, když si každý autor nebude vymýšlet nějakou vlastní složitou smlouvu, ale využije některou z připravených licenčních smlouv nebo jaksi, ona to není samozřejmě v té původní podobě smlouva, ona je to takové licenční podmínky, se dá říct. Obecně se tomu tedy říká licence. A těch existuje už prostě celá řada. A v zásadě jde o to, aby se ten autor nějakou vybral. Původ to samozřejmě má u těch open source programů, jak už jsem říkal, tam asi nejznámější je GNU GPL licence, ale existují opět další BSD, MIT a tak dále. Prostě těch licencí pro open source je celá řada. Pro kulturní díla, texty, fotografie, nikoli počítačové programy, ale lidsky čitelná díla, existují jiné licence, protože ty pro open source, pro počítačové programy se úplně nehodí k tomuhle účelu. Nejznámější skupinou licencí jsou tzv. Licence Creative Commons, což tím se budeme hned věnovat podrobněji. Už teď zdůrazňuji, že to není jedna licence Creative Commons, je to celá skupina licencí, které se poměrně dost liší, ale to probereme podrobněji. Ale není to jediná licence, existují další licence, GNU Free Documentation License, francouzská licence FAL. Ty jsou samozřejmě všechny méně časté, méně běžné, ty Creative Commons jsou asi nejznámější licence, se kterými se setkáte, proto těm se budeme věnovat tady nejpodrobněji. Creative Commons samo o sobě je americká nezisková organizace. To jméno označuje nikoli licenci, ale tu organizaci, která je teda připravuje. A tahle organizace připravuje celý, nebo postupně vyrábí celý balík licencí,
které umožňují autorům nějakým způsobem sdílet, volně šířit, umožňovat volně šířit svoje díla po internetu, po světě. Ten balík licencí obsahuje v zásadě 7 základních typů licencí. Vedle toho ty jednotlivé typy mají lokalizované verze pro různé jurisdikce, pro různé státy. To znamená, vznikla nějaká licence a jak se časem se zjistilo, že jako v Americe super, ale třeba v Evropě ta licence úplně jako těm právníkům se nelíbí. Takže vznikly lokalizované verze, třeba česká, která nějakým způsobem teda jako odpovídá českému právu, nebo pokud možno, a lépe jak si vyjadřuje to, co ten český právní řád očekává. Stejně tak, jak v čase se to vyvíjelo, tak existují verze těch licencí číslované 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. Aktuální verzí je teda 4.0. A je potřeba si říct, že ty licence by měly být do značné míry jaksi stejné, nebo jak to říct. Není to tak, že nějaká nová verze je úplně nějaká revoluce. Je to prostě řešení nějakých technických otázek, které vznikly ve zkušenostech s těmi předchozími verzemi, ale v zásadě jediné, o čem se opravdu musíme bavit, je těch 7 základních typů, ten zbytek jsou, řekněme, technikálie. Jak říkáme, to 7 základních typů a zdůrazňuji, že ne všechny licence Creative Commons, ne všech těch 7 typů, splňuje všechny ty požadavky, které jsem uváděl, které se považují za nutné pro to, aby to dílo se mohlo označovat za svobodné. To znamená, všechny ty licence poskytují právo dílo šířit, to je to, proč vůbec vznikly. Ale za různých podmínek a některé ty podmínky jsou jaksi v rozporu s tím, co se v tom hnutí chápe za nezbytné podmínky pro to, aby to dílo mohlo být označeno za svobodné. Jak jsem říkal, těch licencí je 7 základních typů, v zásadě 6 plus 1 takový poměrně zvláštní. Těch 6 základních typů jsou různé kombinace složené ze základních prvků, které definují povinnosti toho uživatele. Jak jsem říkal, právo šířit dávají všechny, ale některé z nich vyžadují třeba to zachování licence. Jak jsme se bavili o tom copyleftu, tak některé z licencí Creative Commons to vyžadují, některé to nevyžadují. To, jestli to vyžaduje nebo nevyžaduje, říká ten prvek zachovejte licenci ve zkratkách, kterými se ty licence označují. Je to zkratka SA z anglického share alike. A obdobně tedy existují celkem 4 ty základní prvky. Uveďte autora, což je v podstatě základní podmínka. Dneska všechny ty Creative Commons licence to vyžadují. To znamená, u každé z nich se předpokládá, že je povinností těch uživatelů uvádět toho původního autora. Potom tedy to zachování licence, někde je, někde není vyžadováno. Zákaz komerčního užívání díla je jedna z těch podmínek, která je v některých licencích. A zákaz zasahování do díla, to znamená zákaz vůbec toho vyrábět nějaká odvozená díla. Je dovoleno šířit to dílo, ale jen v té původní podobě. Ty druhé dva prvky, co tam jsou, tak jsem tam napsal kurzívou, protože tyhle dva prvky jsou právě to, co je v rozporu s definicí těch svobodných děl. Jak jsem zmiňoval na začátku, považuje se za nutné a potřebné, aby to dílo, aby se dalo označovat za svobodné, bylo dovoleno užívat i komerčně a bylo dovoleno i vyrábět odvozená díla. To znamená, licence, které obsahují jeden z těch dvou prvků, případně oba, tak už nejsou považovány za svobodné licence. Přesto jsou to tedy licence Creative Commons, dovolují volné šíření, ale už to není to dílo svobodné, jenom dílo zdarma třeba. Tomu můžeme říct. Tady je třeba důležitý ten rozdíl mezi tou volností užití a tou svobodou užití. Tím 7. základním typem, který je tak trošku se liší, je licence Creative Commons Zero, CC 0, což je licence, která v zásadě říká, já se vzdávám autorských práv tomu dílu. Ono, vzdávám se autorských práv tomu dílu je v celku jako jasné, na to, co bych potřeboval licenci, když se vzdávám těch práv. Problém je, že podle českého autorského práva nebo podle evropského autorského práva nic takového udělat nemůžu. Prostě já jako autor, jak už jsem říkal na začátku, ty práva k dílu mám, ať chci nebo nechci, a já nemůžu říct, vzdávám si. To znamená, jak si
technicky je potřeba to vyřešit tak, že se vyrobí licence, která říká, já jsem autor, mám práva k tomu dílu a dovoluji vám používat ho, jak chcete. Takže je to jaksi technikálie daná tím právem, jak jsem říkal, to, že mám práva, i když je nechci, je z jistého pohledu problém, ale nějakým způsobem se to dá do jisté míry řešit. A právě licence CC0 je ten způsob, jak to dá řešit. To je opravdu u lidí, kterým jde v podstatě o co nejširší šíření a vůbec ani jako nemají potřebu, aby tam byli uváděni jako autoři. Byť třeba... Ten prvek by, to uvěte autora, je tedy u všech šesti používaných verzí, takže tím se neliší, ale liší se kombinacemi těch zbývajících prvků. Tady je takový obrázek, kde jsou vidět jednak takové ikonky. Tohle to je vždycky takové piktogramové označení té jedné licence a v podobné formě se s tím setkáte všude možně, kde se uvádí ty licence, prostě nějakého obrázku, tak se často použijí právě tyhle ty piktogramy. Každý ten jeden piktogram je právě odpovídá tomu jednomu licenčnímu prvku. Znamená, panáček je pro uvedení autorství je vyžadováno, přeškrtnutý dolar je zákaz komerčního užití, rovnítko je zákaz tvorby odvozených děl, taková šipka obrácená je ten kopilev, to je to obrácené C, které říká, pokud vyrábíte odvozená díla, jste povinni je šířit opět za, nebo jste povinni zveřejnit nebo šířit za podmínek stejné licence. A potom je tam teda ještě ta nula, té licence CC0. Tohle obrázku je také jako seřazeno od té nejvolnější, nejsvobodnější až po ty nejpřísnější. Plus je teda ještě doplněno tady představu, že ještě vedle toho existují úplně volná díla, která vůbec nejsou chráněna autorským právem. Něco k tomu potom řeknu podrobně, ale v zásadě je třeba o díla už jako velmi stará nebo o úřední díla a podobně. A na druhé straně je to všechna práva vyhrazena, ten klasický copyright, který pokud ten autor neudělá nic aktivně, explicitně, tak prostě jeho dílo se řídí tím plným autorským právem. To znamená, on má práva na všechno, respektive nikdo nemá práva téměř na nic. Ten zbytek je tady tak jako seřazen teda od té největší volnosti, nejblíže tomu volnému dílu, až po tu největší omezenost nebo vymezenost toho, co se s tím dílem dá dělat. A když to teda vezmu postupně, tak jasně nahoře je CC0, což je v zásadě stejné jako volné dílo, ale tou první zajímavější licencí je ta licence Creative Commons uveďte autora, CC BY. Tahle licence říká, to dílo můžete volně šířit a jediné, co pro to musíte udělat, je uvést toho původního autora. Můžete si vytvářet odvozená díla a pokud je vyrobíte, tak opět jediné, co musíte říct, tohle dílo je založeno na dílu toho a toho autora. Nemusíte, ten celek už nemusí být volně šiřitelný, stačí jen informace o tom, že to původní dílo je tedy šiřitelné za podmínek téhle licence. Což je velmi volná licence, která, jak říkám, nemá ani tu copyleftovou ochranu, což je takové jako základní rozlišení těch svobodných licencí, jestli mají copyleft nebo nemají copyleft. Hned ten další krok, ta licence CC BY SA, neboli uveďte autora, zachovejte licenci, je téměř to samé, jenom právě s tím doplněním toho copyleftu, toho zachování licence. To znamená, můžete to dílo volně šířit, musíte tedy samozřejmě uvádět toho autora, ale pokud se rozhodnete to dílo upravit, vyrobit nějaké odvozené dílo, tak ten výsledek musí být pod stejnou licencí. Ono technicky je ještě u těch Creative Commons licencí ta otázka těch různých národních verzí a těch číslovaných verzí. Proto tou stejnou licencí se může myslet i varianta z jiné země, případně novější verze, ale v zásadě jako je to pořád stejná licence. Důležité je, že právě tohle je licence, pod kterou je veškerý text na Wikipedii. Znamená, to je, dalo by se říct, nejdůležitější svobodná licence, protože je pod ní nejvíc obsahu, který je tady dostupný. Ty zbylé čtyři kombinace, které tady jsou, tak už žádná z nich nesplňuje ty podmínky toho svobodného díla.
Každá z nich obsahuje aspoň jeden teda z těch nevolných nebo nesvobodných atributů. Kombinace uveďte autora, zákaz komerčního užití je obdoba teda té první licence, ale s tím, že je to užití, které může kdokoliv volně dělat, ale nesmí být komerční, zakazuje tu jednu z těch podmínek, nebo stanovuje tu jednu z těch zakázaných podmínek na svobodná díla, to znamená, pokud si to dílo používat komerčně, tak už nespadám do toho svobodného užití. Možná bych tady jako mohl zmínit aspoň trochu, proč že vlastně se zákaz komerčního užití považuje za tak negativní, za tak špatný, aby se říkalo, pokud zakazuje komerční užití, už to dílo není svobodné. Ono na jednu stranu je naprosto pochopitelné, že pokud jako nějaký dobrovolník, jako nějaký autor, který se rozhodne svoje dílo tedy dát světu ke svobodnému šíření a užití, tak když si řeknu, jasně, já vám to tady dávám, používejte to, ale tak zase jako vydělávat úplně na tom nemusíte. To, jako zdá se to fair, je to celku rozumná otázka, rozumný přístup, ale ty problémy nastávají už ve chvíli, kdy se třeba jako začnu ptát, co to vlastně je, jak se pozná komerční užití. Jasně, pokud někdo vyfotí fotku, já si ji stáhnu, vytisknu na pohlednici a začnu prodávat, tak to asi je komerční užití. Dobře. Ale co třeba, jako když tu fotku vezmu a vložím ji do Wikipedie do článku, je to komerční užití nebo to není komerční užití? No asi ne, tak Wikipedie je zdarma, že jo, nikdo za ní neplatí. No až na to, že Wikipedie nebo nadace Wikimedia Foundation na darech přispěvatelů, kteří samozřejmě přispějí, protože tam je ta Wikipedie jim užitečná, tak rádi přispějí, tak každoročně vybere pár milionů dolarů. A jasně, tak jako nekomerčně na šíření té Wikipedie, ale jako možná to taky není tak úplně nekomerční zase třeba z něčího pohledu. Takže už jenom na těch dvou extrémních případech by se dalo říct, že jako vlastně to není tak úplně jasné. A ta hranice mezi tím, co je a co není nekomerční užití, je dost problematická, čím do jako zajímavějších případů se dostáváme. Takže to už je jako první otázka, proč to není úplně jako ideální, ten zákaz toho komerčního užití. No a druhý je samozřejmě principiální. Prostě podle takových těch advokátů toho těch svobodných děl by se nemělo jaksi rozlišovat mezi tím, kdo to jakému účelu používá, protože vlastně nevíme, jestli ten, kdo to původně neužívá komerčně, ve finále jaksi není užitečnější tomu světu, než někdo, kdo to užívá jako sice nekomerčně, ale v zásadě jako neužitečně. Takže i z takového jako pohledu filozofického to dává nějaký smysl a proto je tedy vyžadováno to i dovolení toho komerčního šíření. Určitě? Jasně. K tomu prvnímu bodu já tam budu mít, se dostanu u toho užívání fotek z Wikipedie jaksi k těm mechanismům nebo k tomu, jak vlastně uvádět toho autora a pochopitelně variantu zdroj Wikipedie, tam mám přímo, jak si uvedenu jako příklad toho, jak to dělat nemá. Takže to je špatně. Vymahatelné to určitě. Vymahatelné to je tak, že já jako autor té fotky do Wikipedie, já jsem ji uvolnil za podmínek nějaké té konkrétní licence, řekněme teda Creative Commons, uvolíte autora za takovéto licenci. Tyhle podmínky to má a ten časopis nebo ten někdo, kdo ji užil, tak ty podmínky nesplnil. To znamená, on používá moje autorské dílo v rozporu s autorským právem. Já, on, ano, já jsem autor té fotografie, to znamená, on porušuje moje autorská práva. Takže já udělám to, že mu pošlu e-mail nebo dopis nebo nějakým způsobem ho kontaktuju. Upozorním ho na to, že používá moje autorské dílo bez řádné licence. No a v tu chvíli mně náleží jak se z autorského zákona vydání bezdůvodného obohacení na jeho straně, což je stanoveno na dvojnásobek obvyklé licenční odměny. Takže nejspíš se spolu pobavíme a když je to někdo rozumný, tak se dohodneme, že mi zaplatí 1000 korun nebo 1000 korun pošle na Wikipedii nebo prostě nějakým způsobem, záleží samozřejmě na způsobu užití a řeknu v pořádku a příště už to jako nedělejte. Nebo jako není rozumný a v zásadě to jako může skončit tím, že ho zažaluju, podám na něj žalobu a budeme se soudit. U toho textu, jako ta druhá otázka, to není vůbec žádný problém. Prostě já
když se podívám na Wikipedii, tak to, co tam je, tak je nějaké dílo a to můžu šířit teda za podmínek té licence. To, že jaksi za 5 minut vznikne nějaké odvozené dílo, na tom nic se mění. Ano, ano. A já můžu v nějakou konkrétní vzít část toho textu, protože zrovna na to narazím, skopíruju, použiju, ale o 5 minut později tam je jiný příznivec, který ten text částečně pozmění. A já můžu říct, ale co je, jako to... To tuším, ano. Jestli tomu rozumím dobře, to znamená v praxi, že kdyby mě někdo chtěl zažalovat, tak musí nezažalovat mě, nebo toho, kdo to použil, ale zažalovat tu IP adresu. Ne, to teď jsem se ztratil, ale ten problém je, já jako časopis se tady podívám, tady 10.12.2015 jsem prostě tady přišel na článek, tady nějaký náhodný, a vzal jsem tu jeho podobu a někde jsem ji vydal tiskem a napsal jsem, splnil jsem podmínky licence, předpokládám, napsal jsem tedy, že to je dílo z Wikipedie, že je tedy volně šířitelné a tak dál. A následně, o chvíli později, někdo přišel a na Wikipedii ten článek, který upravil a rozšířil a doplnil a já teď v tom tisku mám něco, co není na Wikipedii. Ale to není vůbec žádný problém. To je jaksi v pořádku, protože ta původní verze prostě je autorské dílo, které je volně šířitelné za podmínek té licence. Takže já ho můžu šířit. Fakt, že o chvíli později někdo z tohohle původního díla vyrobil nějaké odvozené dílo tím, že ho nějak jako rozšířil, doplnil a zveřejnil ho na Wikipedii, na tom nic se mění. Já kdykoliv můžu prostě jít na Wikipedii, tady se podívat do té historie toho článku a třeba si i dohledat, že v té dané podobě, v tom daném čase mělo nějakou podobu. A i takhle zpětně je zcela legální a zcela v pořádku, abych tady si vybral nějakou verzi tady prostě z roku 2014 a tuhle verzi vzal a teď začal šířit. Nic mě nenutí jít šířit tu aktuální verzi. Znamená, i ty jednotlivé mezipodoby jsou prostě pod tou licencí a může volně šířit. No, ona je samozřejmě otázka, co to je kus z Wikipedie. Obecně v autorském právu je právo citace, takže já mám možnost jak si uvést jednu, dvě věty a teď je otázka. Jako, pokud je to vyloženě nějaká součást teda textu, tak bych měl uvést alespoň tedy zdroj toho citátu. Pokud někdo uvede nějakou jednu větu, která sice původem je z Wikipedie, ale není to jako úplně citát, je to jenom taková nějaká věta, tak se pohybujeme někde na hraně. Ale když to bude odstavec nebo sloupec, tak já přece nevím, kdo to napsal. Ano, to je trochu jako, ano, jasně, to je trochu jiný problém. Jasně, já vlezu do Wikipedie do nějakého delšího, složitějšího článku a na jeho tvorbě se podílelo prostě 100 lidí a ještě 20 IP adres a nemůžu jako do článku napsat prostě takhle jako odstavec textu a pod tím dvě stránky men z Wikipedie. To je samozřejmě jako praktický problém a ten se řeší tak, že je dovoleno na Wikipedii pro uvádění autorství říct, tohle to je text článku Novočerkásk na Wikipedii s tím, že vzhledem tomu, že všichni víme, že prostě tam je ta historie, tak kdokoliv může jít a ty konkrétní autory si tam dohledat. Což striktně vzato je v rozporu s těmi licencemi, tak jak se používají běžně jinde, ale jak si z praktického pohledu, když vkládám článek do Wikipedie, tak explicitně říkám, ano, mně stačí to autorství uvádět touhle formou. No a mělo by tam být uvedeno, z jakého článku Wikipedie je to bylo čerpáno. V ideálním případě nebo na online médiích by tam měl být asi odkaz, teda, nebo určitě by tam měl být odkaz do toho článku, s tím tedy, že uživatel... Ano, to... Tak, no, ale
Ale jako v zásadě myslím, že česká média stačí, aby se naučili odkazovat a bude to dobrý, jako aby odkazovali na konkrétní verzi, to bylo ještě lepší, ale asi. Nebo aspoň pro začátek. Ano. Občas se pozná, že to je citace z Wikipedie, bohužel. Tady asi ty kombinace teda nějakým způsobem jsme si řekli. Už jsem teda zmiňoval, že aktuální verzi je verze 4.0, jako není nic jako úplně zásadně důležitého. Určitě. No, teď nevím, možná. Nějaký dotaz No konkrétní? tak jako, jak to prakticky vypadá, že typicky je tam fotografie, ale a někdo to třeba použije na No, jasně. to se Du, ano, to du, by du, pak mělo. dobře, du, du, ano. U toho zachování licence je důležité rozlišit jako dvě věci. Já jsem povinen, když vyrobím odvozené dílo, zachovat licenci. To znamená to odvozené dílo zveřejnit za podmínek teda té původní licence. Což u textu je to úplně typické, to, že prostě vezmu nějaký fragment textu, zapracuju ho do nějakého svého textu, případně vezmu nějaký dlouhý text a nějakou upravím, přeložím do jiného jazyka, například to je úplně jako úplně kanonický příklad toho vytvoření odvozeného díla. U fotografie to je například to, že vystříhnu prostě jednoho člověka, dám ho na jiné pozadí nebo do jiné fotky, vyrobím koláž a tak dále. To je typický příklad toho vytvoření odvozeného díla, kde jsem povinen tedy to odvozené dílo zveřejnit za podmínek té licence. Trochu jinou otázkou je, když fotografii využiju k tomu, že ji položím vedle nějakého textu. Tady se v podstatě dá říct, názory liší i na to, co vlastně chci. Jako, co vlastně ten autor, který říká, zachovejte licenci, co v takovémhle případě vlastně jako chtěl. Existují přístupy takzvaný silný copyleft a slabý copyleft, přičemž ten silný copyleft říká, pokud máte svůj text a vedle toho dáte moji fotku, tak ten text musíte zveřejnit za podmínek té licence, protože prostě tak jsem to myslel, já chci, aby ten výsledek celý byl pod tou licencí. Slabý copyleft, ten tam zase zastánci říkají, když mi měníte tu fotku, tak chci, aby výsledek byl pořád volný. Ale to, že ji použijete tak, že ji k něčemu přiložíte, neznamená, že cokoliv, k čemu ji položíte, tak jako celý se musí uvolnit. Přičemž tím běžně používaným názorem je ten, nebo běžněji asi používaným názorem je ten druhý, ten slabý copyleft. Ostatně na Wikipedii to tak máme. Prostě mám text článku a vedle toho mám 10 fotek a každá má jinou licenci. Nepředpokládám, že celý článek a všechny fotky v něm budou mít stejnou licenci. To znamená, ve chvíli, kdy tu fotku použiju jako součást nějakého většího díla, jenom tím, že prostě je tam jak k tomu přiložena, tak ta licence nepožaduje, aby celé to dílo, nějaký ten text, u kterého leží, byla pod tou licencí, ale jenom to, aby ta fotka s případnými úpravami, protože ono je možné, že někdo oříznul, doplnil a tak dál, tak ta fotka s případnými úpravami musí být pod tou licencí, ale celek nikoli. U časopisu typický příklad, pokud prostě na titulce mám fotku, která byla pod licencí, u té autora zachovejte licenci, tak ta fotka pořád je volně šiřitelná, oni by tam měli napsat někde prostě dole nebo na druhé stránce měli napsat, že titulní fotka je ten a ten autor, je volně šiřitelná a tak dál, ale zbytek toho časopisu je normálně pod jejich licencí, patrně teda žádnou chráněnou autorským právem. To je takový jako běžný přístup, ale jak říkám, existují i názory, že by to mělo být ještě silněji, ale to naráží poněkud i na jako praktickou uplatnitelnost. To by prostě byl problém. Takže no, u textu. jestli prostě pokud když tam hodit dva stolečky z Wikipedie a přiznám to Ano, ano. a Pokud. máme celý ten článek. Tak, a teď je otázka. Jako pokud tam udělám jeden, dva odstavečky a napíšu jako zdroj Wikipedie a tak dál, tak se to dá do značné míry brát i jako citace. To znamená, i jako bez ohledu na podmínky té licence můžu prostě, je to otázka míry samozřejmě. Pokud
mám článek a vedle toho prostě po straní boxík dám biografii toho, jako se kterým dělám rozhovor, nebo já nevím co. A napíšu opět, že to je teda z Wikipedie, tak se jistě dá brát, že to není jaksi jedno výsledné dílo, které by bylo teda odvozené z toho textu článku, ale že jsou to dvě díla, která dohromady tvoří dílo souborné, která prostě leží vedle sebe. U toho jednoho říkám, je volně šiřitelné, je to z Wikipedie a tak dál. A to druhé prostě leží vedle toho a má tu licenci žádnou. To nějak prostě právně chrání. Problémem určitě je, pokud by někdo v novinách chtěl vydat článek tím způsobem, že vezme článek z Wikipedie a začne prostě tam jako přehazovat odstavce a doplňovat vlastní text a upravovat a tak dál, tak tam už jako se nevyhne tomu, že tak to úplně zamíchá, že výsledek je určitě dílo odvozené od toho původního článku a tam už jako se není o čem bavit, to určitě musí vydat pod tou licenci. No. Tak prvním problémem je, jak se na to přijde, jak na to kdo přijde. Pokud na to přijdu já jako autor, tak já na to asi přijdu, já si to tak jako nějak uvědomím. Pokud na to přijde někdo jiný, kdo není autor, tak s tím stejně nemůže nic dělat. To jak jsme říkali, já jako autor můžu zažalovat někoho, že používá jako moji fotku v rozporu s licencí. Ale jenom to, že si všimnu, že tamhle nějaký novinový server používá nějaký text, který asi je z Wikipedie, ale oni k tomu asi nemají jako teda nesplní podmínky licence, tak s tím ani nic dělat nemůžu. Jako dobře, můžu jim napsat, jste zlí a oškliví a dodržujte podmínky, ale to je všechno, co tím můžu dělat. Já je žalovat nemůžu. Tomu jako nejsem legitimován. Takže asi se na to nepřijde a jako bohužel. No. Můžu, když na to přijde, můžu zkusit upozornit autora, aby s tím něco dělal. No, ono, to je jako problém dlouhodobý ze všech možných úhlů pohledu, protože nejenom, že taky nezjistíme, jestli kopírovali noviny z Wikipedie nebo Wikipedie z novin, a co pak autorskoprávně, my to nezjistíme ani fakticky. Tam bude reference na noviny, který tohle ve skutečnosti obsali z Wikipedie, a takže ve finále tam bude nějaký nesmysl, ale bude ozdrojován jako čtyřikrát do kolečka. Takže... Tak no, ale stane se to, že někdo napíše datum narození u nějaké slavné osoby, ale úplně špatně, protože si splet s někým stejného jména úplně odjinou. Třeba, nebo překlep. Napíše ho tam bez zdrojů v pohodě. O půl roku později to nějaký noviny, které o tom člověku budou číst, tak to prostě ten článek, to datum tam napíšou. Protože ho tam chtějí napsat, tak ho tam napíšou. No a o dalšího čtvrt roku později si někdo všimne, že tady není zdroj, dá do Google toho člověka, zjistí, že mu vypadne ten článek s tím datem narození, tak tam dá hned zdroj. A už nikdo nikdy nezjistí, že vlastně je to úplně vycucaný z prstu a zdrojuje se to do kolečka. To je praktický problém, který už teď nastává a bude to čím dál tím horší. Navíc tím, jak se obsah Wikipedie šíří, tak už to není jenom tak, že to najdu na Wikipedii a na těch jedních novinách. To si tak ještě jako podle času poskládám. Ale já to najdu na 40 místech a Bůh ví, kudy se to v jakým směru šířilo. Takže to je praktický problém, který jako bude vznikat, bude se dál rozšířovat. To necháme na nadaci, aby něco vymýšlel, ale je to... No, tady ještě jedna věc k tomu slajdu. Jak jsem říkal, existují ty lokalizované verze, existuje i česká lokalizovaná verze. Existuje česká lokalizovaná verze 3.0. Verze 4.0 už opustila tu představu toho, že budou existovat licence v těch jednotlivých státech a snaží se vyrobit, nebo pokusila se vyrobit tedy anglickou licenci takovou, která bude fungovat po celém světě. Ale existují překlady té licence, to znamená, jde o jednu licenci v různých jazycích a ta česká verze, nebo český překlad téhle licence vzniká už velmi dlouho, nevím přesně, co na tom trvá, měl jsem vím, že už má vzniknout, každopádně, pokud vím, ještě není. Ale stejně je to pořád jedna licence. Tak, té druhé části, kde se berou fotky na Wikipedii?
Do roku 2004 se fotky na Wikipedii braly tam, kde se bral veškerý text, to znamená přímo na Wikipedii. Když uživatel chtěl vložit do článku nějaký obrázek, tak ten obrázek musel na té konkrétní Wikipedii české například být. Od roku 2004 existuje projekt, který se jmenuje Wikimedia Commons, což je, původně to vzniklo čistě jako technologické, dá se říct, centrální úložiště. Abych nemusel řešit to, že když mám na anglické Wikipedii nějakou fotku a chci použít v článku na české Wikipedii, tak jak ji tam dostat, jako skopírovat z anglické, vložit na českou, jako zbytečná práce. Takže vzniklo centrální úložiště, do kterého můžu vložit obrázek, a ten najednou je přístupný v anglické Wikipedii, v české Wikipedii, všude. Takže původně to bylo jenom takový jaksi technický prostředek, jak sdílet fotky. Postupně se z toho stal, dá se říct, samostatný projekt, nebo projekt, který jako sám o sobě má nějakou hodnotu. To znamená, jsou lidi, kteří už jako se věnují tomu projektu přímo a nejenom jako skrz nějakou Wikipedii. Adresa teda je commons.wikimedia.org. Terminologická poznámka, to commons v angličtině označuje nějakou společnou pastvinu nebo nějaký společný majetek. Prostě je to, co patří všem. Nejenom teda v tom smyslu toho centrálního úložiště, že patří všem Wikipediím, ale i v tom smyslu, že ten obsah, který na Wikimedia Commons je, jaksi patří nám všem, protože to obsahuje tedy ten svobodný obsah. Momentálně na Commons se dá najít víc než 40 milionů svobodně šiřitelných souborů. Říkám souborů, nejenom obrázků, protože vedle teda obrázků, kterých je tam největší část, nebo obrázků, fotek, tak je tam taky milion vektorových obrázků, diagramů, kreseb, 750 000 zvukových nahrávek, přes 100 000 videosouborů, taky třeba 360 000 PDF souborů, prostě nějakých buď třeba archivních dokumentů nebo nějakých prezentací a podobně. Celkem momentálně asi 132 terabajtů obsahu se tam dá najít, samozřejmě různé kvality a různé hodnoty, ale je vidět, že ten projekt funguje a tady toho obsahu má velmi mnoho. Je, že na Wikimedia Commons je možné nahrávat a lze nalézt jen svobodný obsah. To znamená jen obsah pod některou z těch svobodných licencí, obsah, který je k dispozici za těch podmínek, jak jsme říkali, které jsou kladené na ta svobodná díla. Je to zásadně svobodný obsah, ale samozřejmě pod různými licencemi. Nedá se říct, všechno má ty a ty podmínky. Jenom tak jako pro představu, je tam asi 22 milionů souborů pod licencí Creative Commons, zachovejte autora, zachovejte licenci, uveďte autora. 6 milionů pod Creative Commons, uveďte autora, pod tou nekopyleftovou, 2 miliony CC0, 5 milionů GNU Free Documentation License, což jenom mimochodem to byla původní licence textu na Wikipedii ještě předtím, než Creative Commons vzniklo, proto historicky to obsahuje i nějaké množství. Vedle děl, tedy pod některou z těch svobodných licencí, jsou tam ale také volná díla, respektive díla nějakým způsobem užitá na základě nějakých zákonných výjimek. To znamená díla historická, stará, nebo jiná díla, na která se nevztahuje ochranu trestním právem. Takže opravdu veškerý ten obsah, který je svobodně šiřitelný. Z toho tedy, jak si teď se můžeme dostat k tomu té praktické části, když budu chtít použít nějakou fotku z Wikipedie. Takže řekněme, že jsem prostě na Wikipedii v nějakém článku našel nějakou fotku, ta se mi líbí a chci si ji vytisknout jako pohlednici a prodávat. V zásadě určitě něco takového můžu udělat, ale co tedy mám dělat a co jsem povinen? Prvním základním krokem je zjistit si základní informace o té fotce, zejména to, pod jakou konkrétní licencí je ten soubor k dispozici. Protože, jak už jsem uváděl, na Commons i na Wikipedii jsou sice všechna díla svobodná, ale pod různými licencemi. To znamená, musím zjistit, která konkrétní licence, jaká konkrétní pravidla, které se týkají, se vztahují na tu konkrétní fotku. A s tím související otázka, kterou určitě budu potřebovat, kdo je autor. Pokud budu mít zapovinnost uvádět autora, tak musím vědět, kdo to je. Druhým krokem bude stáhnout si soubor v plném rozlišení, protože poměrně častým omylem
častou chybou je, že prostě najdu si ten obrázek, nebo jsem na tom článku, ten obrázek se mi líbí, tak někde v prohlížeči kliknu na uložit obrázek a uloží se mi obrázek prostě toho náhledu malinkatý a ten potom jako někdo někam vloží a on se celý rozkostičkuje, je to příšerný. Takže jako je důležité nezapomenout sáhnout si ten původní velký a nejenom ten náhled z toho článku. No a následně při tom použití toho obrázku nesmím zapomenout dodržovat i podmínky licence. Hned se samozřejmě dostanem k těm podrobnostem, co se tím myslí. Zdůrazňuji, že celý princip svobodných licencí a toho souvisejícího je, že pro to užití už nepotřebuji další extra souhlas od autora. To taky jako poměrně častou chybou nebo omylem je, když někdo dostane za úkol použít nějakou fotku nebo najde na Wikipedii a teď zjišťuje, kdo je autor a tomu píše e-mail, že by rád použil někde prostě na svých webových stránkách a jestli mu to dovolí a tak dále. Za podmínek, že dodržím tu licenci, ty podmínky stanovené tou licencí, tak to udělat můžu. Ten autor tu licenci už udělal, to znamená nepotřebuji další extra souhlas. A samozřejmě, jako, asi se žádný autor neurazí, když se dozví, že jeho dílo bylo někde užitečné a někde se používá. Takže k tomu prvnímu kroku zjistit základní informace. Ve chvíli, kdy jsem na Wikipedii a kliknu si na nějaký ten obrázek, který v tom článku vidím, tak se mi dnes otevře tedy náhled toho obrázku, většiný prohlížeč médií se jmenuje to okno, kde teda se mi jednak ukáže obrázek o něco větším rozlišení a jednak se mi dole ukáže úplně jako základní informace tomu obrázku. To znamená, pod jakou licencí je šířen a kdo je autorem a případně další podrobnější podmínky. Pro takový základní přehled tohle to určitě stačí, případně se tam dá jako rozbalit, kdy pokud jsou nějaké bližší podmínky, tak se to dá rozbalit, takže se dozvím o těch podmínkách víc, ale jaksi praktičtější bývá, nebo nejpřesnější bývá kliknout si na to modré tlačítko s logem Wikimedia Commons a nápisem tedy více informací, kterým se dostaneme na stránku s popisem souboru na Wikimedia Commons. To je v zásadě normální stránka jako jakákoliv jiná na Wikipedii. To znamená, já můžu, ona má nahoře záložku editovat a já ji můžu editovat. Ona totiž obsahuje popis toho, co je na tom obrázku, kdy byl ten obrázek vytvořen, nebo kdy to dílo vzniklo, kdo je autorem, souřadnice třeba toho místa a informace o licenci. A v zásadě, pokud tam je třeba překlep v tom popisu, tak ho můžu editovat, upravit jako jakoukoliv jinou stránku na Wikipedii. Ale tedy, když se vrátím k tomu, kvůli čemu jsme sem přišli, tak na téhle stránce hlavně tedy zjistím, kdo je autorem a tady celý blok licence, kde se píše v tomto konkrétním případě, že soubor podléhá licenci Creative Commons, uveďte autora zachovejte licenci 3.0 Česko, což je ta česká lokalizovaná verze tedy licence Creative Commons, uveďte autora zachovejte licenci, a nebo taky licenci GNU Free Documentation License, což je jiná výrazně méně praktická licence, to znamená v zásadě neexistuje důvod, proč by si někdo měl vybrat GNU Free Documentation License a ne tu Creative Commons licenci. Ale každopádně jsem se tedy dozvěděl, že dílo můžu šířit za podmínek té licence CC BY SA a kdo je autorem. To znamená, ty základní údaje, které potřebuji na to, abych to dílo vůbec mohl šířit, tak tady získám. A s tím tedy, že když kliknu na ten obrázek, který tam je, tak se mi stáhne to maximální rozlišení, je tam i odkaz, tedy původní soubor s informací o velikosti a původním rozlišení. Takže to určitě potřebuju udělat. No a teď tedy mám ten soubor. Zjistil jsem si, pod jakou licenci je nabízen, kdo je autorem a tak dál. A teď ho tedy můžu použít, ale s tím, že musím dodržovat ty podmínky. Teď je otázka, jak si prakticky, jak z toho docílit. Jako příklad toho, jak se to běžně v praxi dělá a jak je to zřejmě asi dostatečné, ono těch výkladů může být víc, ale jistě jako to bude v pořádku nebo bude splňovat ty podmínky té licence, pokud u toho použití toho díla, pod tím obrázkem například, uvedu autor, jméno autora, Wikimedia Commons jako místo zdroje, s
tím, že v ideálním případě tedy Wikimedia Commons například vede jako odkaz na tu stránku s popisem autora na Commons, to znamená, kdokoliv se tam může to dílo stáhnout, zjistí podrobnosti a tak dál. A označení té licence, Creative Commons, kvůli autora zachovit té licenci, alespoň touhle zkratkou. A podle textu té licence jsem přímo povinen, tedy pokud jsem na nějakém internetovém médiu, tam mít odkaz na stránky té licence na webu Creative Commons, kde jsou tedy ty podrobnější pravidla. Samozřejmě v praxi je vždycky otázka, kolik místa se dá věnovat tomu popisku, jestli tam může být odkaz, nemůže být odkaz a tak dál. Jako zcela minimální asi se dá brát uvedení jména autora a aspoň nějakého podobného kódu té licence. Jako nic míň už prostě jako ty podmínky nesplní. V lepším případě by tam bylo aspoň jako zdroj a licence, případně nějaký rozepsaný název, ale myslím si, že takováhle věc se vejde téměř všude a ty podmínky v zásadě splní. Podobnou textaci vám přímo vyrobí tehle ten nástroj, když si tady kliknete na jedno z těch tlačítek, tady třeba na to šíření, tak vám to umožní si skopírovat přímo jako připravený text, který se dá použít jako to uvedení autora. To znamená, ono to pomůže s tím, že člověk nemusí se jako vzpomínat vždycky, co přesně tam má psát. Je to třeba poměrně delší ten text, protože tam je uvedeno například, že autor vlastní dílo a to asi tam jako nutně být nemusí, ale jako nějaký základní bod se to asi dá snadno použít. Důležitou ještě jako věcí je, že tady se bavíme tady uvádím autorská práva a autora té fotografie v tomhle konkrétním případě. Ale nesmíme zapomenout na to, že na té konkrétní fotografii, kterou jsem tady uváděl jako příklad, je taky zobrazeno jaksi jiné autorské dílo. Tam fotografie je moje, tu jsem vyfotil já, ale tu sochu jsem nevyrobil já. A já bych měl uvést i autora toho zobrazeného díla, jak mi tedy klade za povinnost autorský zákon. Takže na to taky nezapomínat, to je taky důležité. Takhle, jako určitě se to řetězí. Ten příklad, který si uvedl, je jako poněkud umělý, řekl bych, ale... Ano, to je pravda. Začíná jako to samozřejmě být komplikované několika úrovněmi. To, že na tom videu, který bude mít hodinu nebo kolik, je jednu minutu zobrazeno někde v části jako nějaké autorské dílo, nemusí nutně znamenat, že jako se to úplně má ten přímý vztah k tomu, jakou licenci to dílo může mít. Ono může být už je to jaksi mimochodem a v tu chvíli už jako nejsem povinen kvůli tomu. Jako, že... Ano, takže je důležitá míra, ale v zásadě ano, určitě prostě pokud vyloženě vyfotím něco, tak jsem vyrobil odvozené dílo. Takže tam nejenom, že musím uvést autora, naopak mi to nestačí. Já musím vůbec mít souhlas toho autora a dodržovat tedy ty podmínky, například teda ten výsledek opět uvolnit jako svobodné dílo. Což je vcelku zjevné, jako pokud mám nějaké podmínky, nějaká pravidla, tak přece o ně nemůžu přijít jenom tím, že to jako přefotím. Že? Jako tím, že to, takže... Já se k tomu ještě dostanu o chvilku později u těch práv, které mám jako teda autor, když chci fotit, nebo práv a povinností, ale jistě, existují potom různé výjimky, ale v zásadě v tomhle kontextu to uvádím hlavně proto, že pokud uvádím autora fotografie, tak bych neměl zapomenout na autora toho, co na té fotografii je, pokud tam něco je. Ano, svoboda panoramatu nebyla a podmínkou je uvedení autora toho zobrazeného díla.
To znamená, že musím, já můžu. No, když vyfotím Pražský hrad, tak ten je dost starý, teda aspoň většina částí. Ale pokud vyfotím Tančící dům, to je výborný příklad, už proto, že jako stejně mi přistane žaloba dost možná, jak je známo. Tak v zásadě můžu vyfotit Tančící dům, můžu ty fotografie užívat hypoteticky komerčně, ale jako tam už se dostáváme jaksi na praktickou otázku. Ano. Ano. Jsem autorem té fotografie, já mám autorská práva k té fotografii. Ale ta fotografie je v zásadě odvozené dílo, tedy od toho v jistém smyslu, jako prostě do té fotografie promlouvá, nebo v ní je zachyceno i autorské právo autora teda toho domu. A abych vůbec měl právo s tím takhle nakládat, tak to mám jenom díky tomu, že v autorském zákoně mám výjimku pro díla trvale umístěná na veřejném prostranství. A díky tomu, že tam je tahle výjimka, tak já to můžu udělat. Můžu tu svoji fotografii šířit, můžu ji nahrát na Commons pod příslušnou licencí a tak dál. Ale ta výjimka v autorském zákoně předpokládá mu povinnost uvádět autora toho zobrazeného díla. To znamená, že vyfotit Tančící dům? No. Ne. Miluníč, ano. Ano, tak musím napsat, že toto je Tančící dům architekta. Ano. No, ano. No. Přičem šíli? Jasně. No, jako jeli to. Ano. Ano. Jako první, jak si z praktického pohledu. Velká část domů bude třeba už mít jaksi dávno historického autora, už jako, je-li to možné, jistě odkazuje na to, že to není běžně známo. Jako zjišťovat jméno jaký architekta nějakého činžáku běžného někde na Žižkově teoreticky možné je, ale asi se neočekává, že prostě u fotky jako Žižkovské ulice tam opravdu napíšu pro každý číslo popisný autora. Tak. Ano. To se dostáváme jako úplně na vodu, protože tam už je to vyloženě o výkladu, o tom konkrétním soudu, jako až teda ten Milunič vás zažaluje, jako že to poměrně jako hrozí, protože to dělá. O tom, jako v tom autorském zákoně je těch výjimek víc. Jednou z nich je například nepodstatné vedlejší využití díla. Prostě když vyfotím svoje dítě jako na ulici a jenom to, že tam někde vzadu na rohu je Tančící dům, jako to jsem, já jsem nefotil ten Tančící dům, já jsem fotil tu ulici, takže to se vůbec jako do toho nevztahuje. Tak, ale zase jako, to je ostatně trochu problém, nebo otázka na Commons v zemích, které nemají svobodu panoramatu. Svoboda panoramatu není jaksi celosvětově uznávána, takže existují země, kde neexistuje. No a pak samozřejmě nemůžu jako jít a vyfotit si ten dům nebo tu sochu nebo něco vyfotit a dát na Commons s tím, že tady jsem to vyfotil, protože ti porušuju práva teda toho autora té sochy toho domu. No ale tak... No, měl bych. Belgii už to je. Ano. A tudíž to prostě pořád. I když je potřebný objekt na území města, to jsou, ano, to jsou potom ty ještě komplikovanější případy, když do toho ještě zadáne ten mezinárodní prvek. No ale, abych se ještě vrátil k tomu, tak ve chvíli já prostě nemůžu vyfotit tu sochu, protože teda v Rusku nebo někde není svoboda panoramatu, já ji nemůžu vyfotit. Ale jistě, když někdo tady vyfotí kolo stojící na trávníku před tou sochou, tak to jistě je tam jen náhodou. A v tu chvíli samozřejmě na Commons se strhne debata, je přece zjevný, když jste nahrál fotku, která se jmenuje socha Velká matka Rus, jako, takže jste asi nefotil to kolo přední, ale tu fotku, že jo, a tak dále. Takže jako... Je to prostě plovoucí hranice. V některých případech se asi jasně dá říct, že když ten barák je hlavním objektem na té fotce, tak jsem ho tam nedal jen tak omylem, ale je to prostě hranice. No. Paradoxně potom situace, že
řekněme, celý náměstí. A potom bych z toho vyříznul sochu, která je autorsky právně chráněna, tak by vyříznutí a nahrání takového souboru bylo v podstatě legální. Ano, to, tak to je. To... Ano. Ano, já... Tady mimochodem teda je přehledová mapka Evropy těmi jako pravidly na šíření tedy fotek na veřejném prostranství, tedy zachycující veřejné prostranství. Tak. No. Ale tam je těch 70 let potom ještě, to je bohužel dost dlouho. Ještě teda poznámku, už jsme se k tomu v podstatě věnovali. Pokud ta licence, pod kterou je ten obrázek, má tu copyleftovou složku, to zachovat licenci, tak taky nesmím zapomenout teda dodržovat tuhle část, ale u obrázku si myslím, že v praxi to nebývá problém. Protože jak jsme si řekli, to pouhé položení obrázku vedle textu se nepovažuje tedy za nutnost to celé zahrnout pod tu licenci. Takže spíš se bavíme o úpravách té fotky, nějakých kolážích, využití nějaké jiné grafice a tak dále, což je méně časté, než jenom to, že tu fotku vezmu tak, jak je a tedy použiju. Zdůrazňuji, ale to už jsme říkali, že zdroj archiv, zdroj internet, zdroj Wikipedie, to jaksi není splnění podmínek jako v zásadě žádné licence, přestože je to pořád bohužel relativně dost běžné. Tak, když se podíváme na tu opačnou stranu, jak do Wikipedie, respektive tedy na Commons, nějakým obrázkem přispět. Prostě jsem fotograf, jsem autor a chci tedy tak nějak to dílo šířit svobodně. Tak bych nejdřív jako podotknul, že nás nebo Commons zajímá jen vzdělávací obsah. Myšleno tedy jako velmi široce, ne nutně, že tam jako přednáška, ale obsah, který má nějaký potenciál vzdělávat. Fotka sochy je jako zcela v pořádku, fotka mojí rodiny už ne. Není to volné úložiště fotek, ani když na ně napíšu, jsou volně šiřitelné. A teď tady nejdřív začneme jenom jako tou částí, že jde o moje vlastní dílo. Což zdůrazňuji, že znamená, že já jsem stisknul tu spoušť fotoaparátu. Ne to, že já jsem řekl svýmu asistentovi, jak to vyfotí. To je potom jeho dílo, ne moje dílo, přestože já jsem mu jako to dal za úkol, nebo jsem mu zaplatil, nebo nějakým způsobem jsem jeho šéf. Takže pokud se bavíme o mém vlastním díle, a já ho chci teda dát použít v nějakém článku na Wikipedii, už jsem říkal, že na Commons je výhradně svobodný obsah, který splňuje nějakou, který je k dispozici pod nějakou tu svobodnou licencí. Zdůrazňuji, že neexistuje, nebo není dovolená možnost dovoluji použití pro Wikipedii. Já nemůžu říct, mám tady svoji skvělou, jako výbornou povedenou fotku, strašně vzácnou, ale já vám dovolím, abyste v tomhle článku ji tam měli. Taková varianta prostě neexistuje. Pokud chci, aby ten článek byl na Wikipedii, aby se nahrál na Commons, tak musím souhlasit s libovolným užitím toho díla za libovolným i komerčním účelem. Varianta, dovolím vám to použít jenom v článku na Wikipedii, ale nikdo to dál nesmí šířit. Prostě neexistuje takové obrázky, tak si nepřijímáme, odmítáme. To je jaksi postoj filozofický, pochopitelně z praktického pohledu by možná se to hodilo někde obejít, ale prostě je to principiální takový postoj. Takže pokud jsem s tím smířen, jsem v pohodě s tím, že to dílo teda se může volně šířit za libovolným i komerčním účelem, tak jedním z těch prvních kroků je, že si musím zvolit pod kterou konkrétní licencí. Typicky to bude jako jedna z těchto tří, pokud nemám nějaké konkrétní jako jiné důvody. V zásadě se bavíme o tom, jestli nějaká svoje autorská práva, nějaké to svoje autorství si chci zachovat. Pokud ne, což je taky varianta, říct, dělejte si s tím, co chcete, můžu zvolit tu licenci CC0. Jinak je to otázkou, jestli chci trvat na tom, aby i ta odvozená díla byla pod stejnou licencí, takže buď volím tu uveďte autora, zachovejte licenci, nebo jenom uveďte autora. To je jaksi podle kusu každého soudruha, ale u obrázku, jak říkám, mně přijde, že to není až tak jako úplně zásadní rozdíl.
důležitou otázkou teda je, jestli ta fotka, ten obrázek je opravdu jenom moje vlastní dílo. Například vyfocený přebal knihy jsem sice vyfotil já, ale tak si podstatou toho obrázku je, že jsem vyfotil přebal té knihy. A pokud nenastane nějaká výjimečná situace, že ten autor s tím souhlasí toho přebalu a dal to k dispozici pod nějakou svobodnou licencí, tak takový obrázek bez souhlasu autora nahrát nemůžu, uvolnit pod svobodnou licencí nemůžu. Respektive ta moje fotka, jako tu bych třeba ten svůj příspěvek do toho bych jako rád uvolnil, ale pořád to spočívá to autorství, ta autorská práva i v tom zobrazeném přebalu knihy a já nemůžu bez souhlasu autora tohleto uveřejnit. Takže vyfocené přebaly knihy, obrazy a tak dál. Můžu jenom v případě, že mám souhlas toho autora, nebo ten autor zemřel před více než 70 lety. Jinak prostě takové dílo, takový obrázek nahrát nemůžu. Další výjimkou je, jak jsme v prostranství. Pokud se bavíme o Česku, tak takovéhle omezení toho autorského práva tady máme, nebo jakou výjimku z autorského práva tady máme. Jak už jsme se tady teda bavili, je vyžadováno uvedení autora toho díla, pokud je možno. A možná, jako, když jsme se o tom bavili, tak jako několik drobností podrobněji. Za prvé, vztahuje se to jen na díla trvale umístěná na veřejném prostranství. To znamená, nevztahuje se to na reklamu, která někde visí na billboardu, bytě tam, jak se umístěná na veřejném prostranství. Nevztahuje se to na nějakou výstavu soch, která je někde prostě v nějakém parku třeba umístěná. Tak pokud je to jaksi výstava, která je tam měsíc, tak na to se to nevztahuje. A tu sochu, pokud nemá teda autora více než 70 let, tak vyfotit a šířit obrázek nemůžu. Už jsem zmiňoval teda, že tohle pravidlo neplatí všude po světě. Jsou země, kde to tak není a potřebuje souhlas autora. Například v Belgii ještě donedávna tomu tak bylo, teď nedávno se tam zákon teda změnil, takže už si lze vyfotit atomium a šířit, ale v některých dalších zemích, jak jsem tady ukazoval tu mapku, tak to pořád neplatí a tohle pravidlo tam prostě není a bez souhlasu autora to šířit nemůžu. Itálie, Francie je tady z těch tak jako nejzajímavějších zemí, Řecko. Ono, jako tady jsou potom podrobněji. No, Atény, to je, jako pokud fotím dílo autora, který je 70 let mrtvý, tak je to v pohodě, protože on žádná autorská práva k tomu není. Pokud ale fotím dílo, ke kterému obecně někdo drží autorská práva, tak za normálních podmínek bych ho nemohl vyfotit nikdy, nebo tu fotku šířit. Ale díky teda výjimce svobodě panoramatu můžu, pokud je trvalý umístěno na veřejném prostranství. Ale tato výjimka teda v některých zemích není. To znamená, Eiffelova věž například, tu fotit můžu, protože Gustav Eiffel je mrtvý už dost dlouho. Ale designové osvětlení noční, které na ní je, fotit nemůžu, protože jaksi jeho autor ještě žije. A v Francii nemá svobodu panoramatu. Ano. No ono, jako možná stojí za to říct, že koncepty, jako evropské pojetí autorského práva má z velké části původ ve Francii. Jako Victor Hugo byl jeden jako z těch, kteří se tomu jako věnovali. Znamená, oni asi jako k tomu mají blízko k té jako co nejširší, nejpřísnější ochraně, zatímco v Americe se to bere spíš tak jako z toho komerčnějšího pohledu opravdu. Tam nejde o ty principy a o morální práva autora, ale o ty peníze z toho. Takže jako možná to v nějakém smyslu má jako něco do sebe, ale samozřejmě jako z našeho pohledu svoboda panoramatu je dost rozumná věc. Uh,
Já si nejsem jistý, já mám dojem, že v Itálii to je totiž tak, že tam svoboda panoramatu existuje, ale pouze pro nekomerční užití. Proto tahle přehledová mapka říká, že tam není, ale... Aha, tak ne, tak naopak. No, jako tady, na téhle stránce na Commons je tedy spousta podrobností k těm jednotlivým zemím. Ono je to bohužel tak, že ty podmínky jsou jako velmi, velmi jako různé. V některých zemích do toho, jako třeba v Itálii, ještě jako vnáší další problémy ochrana kulturního dědictví například. V Itálii jako i některé historické památky je problém šířit jejich fotografie, protože možná trochu podobně jako Francouzi si berou, že když jako je, někdo jim vyfotí památky a pak šíří, tak tím jako poškozuje ty památky jako v nějakém abstraktním smyslu. No prostě, pokud jedu do zahraničí, abych něco fotil, tak jako hrozí riziko, jako je dobré se seznámit s těmi pravidly, protože opravdu se to doslyší. A zrovna na úrovni výjimek je to autorské právo jako dost roztříštěné. I na úrovni Evropské unie ta harmonizace moc neexistuje. Tak ještě tady taková zmínka jedna. Je to moje dílo, vyfotil jsem to sám, ale vyfotil jsem sochu dlouho mrtvého autora v nějakém muzeu, v nějaké galerii. Často když jdu do muzea, tak tam někde v podmínkách prostě pro návštěvníky je třeba, můžete fotit, když nefotíte s bleskem, a tu fotku máte jenom pro soukromé účely, nesmíte ji nikde použít. Tak to, že to tam je, to je nějaká moje soukromoprávní, nějaký můj soukromoprávní vztah s tím provozovatelem toho muzea. To není něco, co řeší autorské právo. Prostě na sochu, která je 200 let stará, to muzeum žádná autorská práva nemá. Autorská práva měl autor, ten už je dlouho mrtvý a autorskoprávně je to dílo volné. To znamená, v principu tu fotku můžu vzít, můžu ji nahrát na Commons, ale hrozí mi, že mě možná bude žalovat to muzeum, že jsem porušil nějaké jejich podmínky. Je to prostě jiný aspekt než autorské právo. Není to autorskoprávní ochrana, je to nějaký jaksi právní vztah s tím muzeem. Tak to jsme se bavili o tom, když je to vyloženě moje vlastní dílo. Možná bych měl jako zmínit i jinou variantu, že chci nahrát cizí dílo. To v zásadě není úplně vyloučeno, ale za podmínky, že teda mám souhlas autora. Protože ono se často stane, že někdo najde na internetu někde nějakou fotku třeba nějaké osoby, která už je dávno mrtvá, takže už jako ji nemůže vyfotit, nebo dávno, už je nějakou dobu třeba mrtvá, najde na nějakých osobních stránkách někdo nějaký portrét. Takže může napsat tomu autorovi třeba, pokud tam má na sebe kontakt, a požádat ho, aby souhlasil s uvolněním té fotky pod nějakou svobodnou licencí. Pokud ten autor s tím souhlasit bude, můžu ji nahrát na Commons a vložit do nějakého článku na Wikipedii, ale je důležité, že k tomu potřebuji ten souhlas autora, a ten souhlas autora musí být výslovný. Jak už jsem tady zmiňoval na začátku, prostě autorské právo je automatické, a to, že někdo někde volně na internetu takzvaně leží nějaká fotka, neznamená, že ta fotka je jaksi volně šiřitelná, volně k dispozici bez autorských práv. To, jestli na ní je nebo není napsáno nějaké C v kroužku nebo něco, vůbec nic neřeší. Prostě ta fotka je autorskoprávně chráněná do chvíle, než ten autor explicitně výslovně řekne, za těch podmínek ji můžete takhle použít. To znamená, potřebuji tedy výslovný souhlas toho autora, který musí souhlasit s tou svobodnou licencí, včetně toho komerčního šíření. Ale dobré je vědět, že třeba ten autor nějaké fotky, nenutně té konkrétní, už tu fotku pod nějakou svobodnou licencí třeba uvolnil. Proto třeba na Flickru nebo i ve vyhledávání obrázku Google je možnost vyhledávat fotky podle licence. Takže jsem schopen si... a tady budu hledat fotku psa. Tak tady mám rozbalovátko a to mi říká, že například hledám fotku, která dovoluje jak komerční užití, tak tvorbu odvozených děl. A to, co mi to najde, jsou všechno fotky, které můžu nahrát na Wikipedii. Za podmínek teda, že
za předpokladu, že dodržím ty podmínky. No. Ano. Ano. Já když tady, já tady... Ano. Ano, no, takhle, jako, když začnu Flickrem, tak když rozkliknu fotku na Flickru, tak tady dole mám její autorskoprávní status, tady ten panáček právě, ten jsme už tam viděli, ten mi říká, že ten autor, který tam nahrál tu fotku, tak říká, že ta fotka je tedy šiřitelná pod licence Creative Commons uvěte autora. Super, můžu ji vzít, uvést autora, nahrát na Commons. Ani tady to není jaksi 100% jisté. Na Flickru najdu tunu fote, kde je napsáno, že žádná autorská práva nemá a přitom je to fotka skopírovaná někde úplně od jinud někoho úplně jiného. Protože prostě někdo si pod svým účtem nahrál na Flickr cizí fotku a ten Flickr to samozřejmě nezjistí. Takže samozřejmě je potřeba jako jistá opatrnost, pokud tady najdu nějakou slavnou fotku od člověka, jako o tom jsem v životě neslyšel, že ji tam nahrál, jako že je volně šiřitelná, jako samozřejmě nemusí být pravda. Ale v zásadě je velmi pravděpodobné teda, že to řekl autor a každopádně to explicitně řekl. U Google samozřejmě naprostá pravda. Google hledá cizí fotky, respektive hledá fotky všude volně po internetu. On tam tenhle filtr má, podle licence, hledá teda podle ní, ale je to jeho odhad na základě metadat někde na té stránce nebo v tom obrázku nebo nějakého kontextu a tak dál. Takže je to samozřejmě jako riziko. Je potřeba tu fotku, nelze si prostě vzít ty výsledky a stahovat fotky a říkat si, jsou všechny volné. Určitě je potřeba se podívat na tu stránku a najít si na té stránce nějaké uvedení teda toho, že ta fotka je opravdu volná. Je to určitě větší riziko, zase na druhou stranu je to mnohem širší jako to množství těch fotek, které jsem na Google schopen najít, než třeba na Flickru. To samozřejmě, jako ta kontrola probíhá teda na Commons, jako ve chvíli, kdy nahraju obrázek z Flickru na Commons, napíšu zdroj Flickr, licence taková, tak někdo přijde a zkontroluje, že opravdu v tu chvíli to na Flickru tu licenci má a vloží tam, že k tomu a tomu datu to tam mělo. Protože když se to pak změní, tak na Flickru to je sice jinak, ale tady je vidět, že už před 5 lety někdo to zkontroloval a bylo to tam. Ono samozřejmě jako v praxi člověk na Commons se nahrává tuna fotek, které samozřejmě porušují autorské právo, takže se mažou, jako dobrovolníci to prochází, kontrolují, mažou. A samozřejmě jako dějou se různý věci, samozřejmě napíšu, ano, je to moje dílo a tak dál. A člověk v praxi zjistí takové ty jako ukazatele toho typu, že jasně, exif, jako jedna věc. Druhá věc je, že když tam mám nějakou fotku psa, a že je moje vlastní dílo a nahrají tam rozlišení 400x400, což je zjevně stažený prostě z nějakého webu, tak jako asi to taky rozpodezřivý a tak dál. Takže probíhá tam nějaká kontrola, ale prostě vždycky je potřeba ta nějaká opatrnost základní. Tak, to znamená, pokud už jsem to našel někde a věřím teda tomu, že ta licence asi odpovídá, tak to můžu nahrát na Commons, protože ten souhlas už je. V případě teda alternativním, jak jsme říkali, že ten autor udělil mě ten souhlas, že jsem to třeba požádal, našel jsem to na internetu, napsal jsem mu, on souhlasil, tak je potřeba ten souhlas od toho autora poslat do systému OTRS, což je e-mailová adresa, kde se archivují tyhle e-maily právě zase z toho hlediska, aby až za 5 let někdo řekne, já jsem vám žádný souhlas neudělal, tak aby prostě bylo místo, kde jsou centrálně evidované. No a další možností je, že ten souhlas autora nemusím potřebovat v případě, že je to dílo třeba historické nějaké, takže už uplynulo 70 let po smrti autora nebo posledního z žijících autorů.
takže to dílo už není autorskoprávně chráněné, tak samozřejmě ho můžu nahrát na Commons, nebo že to spadá pod nějakou výjimku teda z autorského práva, jako je například úřední dílo. Což, když to řeknu stručně, tak ve Spojených státech se jako úřední dílo považuje ledacos, respektive cokoliv, co zaměstnanec federální vlády vytvoří v rámci svých pracovních povinností, tak je automaticky dílo volné ve Spojených státech. Super, znamená to, že všechny fotky NASA například jsou autorskoprávně volné. Znamená, existuje strašná spousta fotek z vesmíru krásných a všechny jsou autorskoprávně volné. Ano, no, takhle je. Ano, první důležitý bod je, že prodávat je klidně může. Prodávat je můžete klidně vy. Když si je někdo koupí, tak jako proč by ne? Zajímavější jako je ve chvíli, kdy ČTK tam uvádí jako nepravdy typu jako autor ČTK a podobně, tak to už v zásadě porušuje autorské právo. Jako může je prodávat, ale nemůže si přisvojovat cizí autorství. A ještě zajímavější je, když, to nevím, jestli ČTK to snad ne, ale různý teď nevím, Profimedia nebo kdo to byl, když žaluje ty lidi, nebo respektive posílá jim výzvy ke stažení, zaplaťte $500 a podobně, tak to je jako taky zajímavější otázka. To se bohužel děje, to je v zásadě samozřejmě chyba jejich, ale jako spousta lidí omylem neví, naletí a má problémy. To je bohužel. Ale říkám to hlavně z toho důvodu, že tohle americké pojetí u nás neplatí. U nás úředním dílem je něco, co jako úřední dílo vzniklo, na čem je veřejný zájem na vyloučení z ochrany autorským právem. A jenom fakt, že to někdo dělal za naše peníze, jako naše společné, tak neznamená, že to je úředním dílem. Také z toho důvodu najdete mnohem víc fotek z vesmíru amerických raketoplánů než evropských raket, protože Evropská vesmírná agentura jaksi nefunguje v tom režimu. To znamená, fotky z vesmíru od Evropské vesmírné agentury nejsou obecně za to volné, no tak je nikdo nepoužívá, takže se pak jako nemůže divit, že všude jsou ty americké vlaječky a ne to logo Evropské unie. A obdobně tedy všechny možné tady jako česká díla, která bychom rádi považovali za úřední, ale bohužel tomu tak není. A úředním dílem je určitě třeba nějaký zákon, ale už ne fotka, kterou starosta vyrobil, aby ji mohl vyvěsit na obecní web. To prostě není úřední dílo, byť to dělal třeba v rámci svých pracovních povinností, nebo přímo to mohl dělat zaměstnanec, který vyrábí ten web pro obec, ale prostě není to úřední dílo. Tak, ještě... Ano. Takhle, jako co se týká vyloženě archivu, který to skenujou, tak tam z hlediska autorského práva, dobře, jako může existovat výklad, že i tady jsou autorská práva, ale ten už je poměrně hodně extrémní. Prostě... No, ono... No, jasně, tam těch aspektů je víc, ale o co mě jde, je, že jako sken nebo prostě strojové nějaké zpracování, to není autorské dílo. To, že prostě nějaký skener, nějaký automatický proces něco udělá, tak tím tomu skeneru jako, nebo komu vlastně nevzniká autorské právo. Oproti tomu, když
já jako člověk přijdu do galerie, vemu foťáka, vyfotím si obraz, tak podle českého autorského práva v zásadě jednoznačně mě vznikly autorské práva k té fotografii. I když mým jediným cílem bylo postavit se co nejvíc kolmo a prostě jenom vyfotit opravdu ten obraz tak jak je, žádný, jako jsem se nesnažil dělat to uměleckou nějakou koncepci toho, tak mě vznikla autorská práva. A to, co teda tady bylo zmíněno, tak názorem nadace a tím, co prosazuje, je, že tady prostě žádná práva k té fotce nejsou, protože jedinou podstatou bylo zachytit věrně jaksi ten obraz a proto se řeší jenom práva k tomu obrazu. Ne. Druhý odstavec. U fotografií a děl podobných fotografiím stačí, aby to byl... ale dílo, jako na, to je to, co říkám. Podle českého práva, když napíšu tři věty nebo nějakou úplně jako holou věcnou zprávu, tak to není autorské dílo. Aby to bylo autorské dílo, tak to musí být jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Ale u fotografie je ten práh jako ochrany snížen natolik, že v zásadě opravdu stačí, když vemu foťák něco vyfotím, tak v tu chvíli je to autorskoprávně chráněno, jako by to byl teda jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora, i by to žádná tvůrčí činnost, žádný jedinečný výsledek není. Ano, ne, jako to pravidlo, to neříká, že se tím zapomene tohle právo. To říká, že se neřeší to právo toho fotografa. Jo. Protože, jak říkám, jako z hlediska českého autorského práva, ten fotograf má prostě ať udělá jako sebe míň nudnou fotku, tak hned k ní má autorská práva. Ale z pohledu té nadace a toho, co prosazuje, tak jako nejčastější případ je, že fotím právě třeba tu Monolízu. Jo, prostě, nebo Monolízu, fotek Monolízy je jistě dost, takže to není problém. Ale mám galerii a ta na svých webových stránkách ukáže fotku nějakého obrazu, který má ona někde zavřený v depozitáři. My nemáme šanci tam jít a vyfotit si to jako sami, přestože to je triviální, na tom není jako nic speciálního. Ale ta galerie tvrdí, že na tu fotku má autorská práva a v zásadě jako podle zákona má asi pravdu, ale nadace říká, ne, ten obraz je volný a vy tímhle s tím se snažíte jenom jako volné dílo prostě naopak jako zase si přivlastnit. To je otázka. Je možné, že galerie vystaví fotku v relativně slušné rozlišení, já tu fotku stáhnu a nahraju ji na pomoc. Tak, ano. To je postoj, který nadace má a který jaksi prosazuje. Vznikají samozřejmě i spory prostě s různými galeriemi kvůli tomu. Většinou se podaří nějakým způsobem jako smírně vyřešit. Že ano, postoj nadace je, že tohle můžete udělat a to dílo tam necháme na Commons a zůstane tam přinejmenším do chvíli, než ta galerie nás začne žalovat. Protože prostě k volnému dílu, tak pokud to dílo už je volné, jako to původní. A zdůrazňuji, že se to týká jenom 2D obrazů opravdu, jako 2D věcí. Už třeba rám, už se prostě vyfotit jako 3D věc, už není tak triviální, aby se dalo říct, jako je to jenom věrná reprodukce. Vždycky je tam něco, prostě stíny a... Tak, jasně. Tak tohle to můžu udělat a na Commons ta fotka zůstane a budeme jako se snažit říct, že tam patří. Ne. Výjimka, to teda přeskakujem, zdůrazňuju, ale ano, výjimka na svobodu panoramatu se týká jaksi všech, ale z hlediska důvodové zprávy a evropské směrnice by se měla týkat jen trojrozměrný. Znamená, ta představa je, že svoboda panoramatu se netýká... To je potom ještě druhá věc. Já mám právo šířit tu fotku, ale nemám právo vyrobit si kopii sochy. Ale zase jako z té druhé strany, z hlediska té evropské směrnice by se ta výjimka měla týkat jenom trojrozměrných předmětů a ne třeba nástěnné malby. Ale to my v zákoně nemáme, takže u nás se týká všeho, ale nemám teda právo dělat si trojrozměrnou napodobení. Tam asi platí a
autorský práva, který platí už to vydání. No, to je složitější jako otázka, ale v zásadě ne, protože v zásadě všechny ty novely, nebo skoro všechny ty novely autorského zákona českého mají přechodná ustanovení, která jako to aplikují ty novější způsoby ochrany, což mimo jiné znamená, že například existovaly asi 2 roky, kdy Čapkovo dílo bylo volné, pak už zase jako nebylo a teď už zase je, protože se prodlužovala ta doba ochrany. No, abych to tady ještě dojel, pár praktikálí, když chci teda přispět obrázkem do Wikipedie nebo do Commons, potřebuji mít uživatelský účet. Jako maličko z technikály, jenom to teda jako tady zdůraznuju. Nelze to dělat takový anonymní nepřihlášený uživatel. Ano. Jako je to opravdu jenom technikálie, protože založení, nepotřebuji nic jako na založení. Prostě vyberu si jméno, napíšu heslo a je to, ale je to tak. Prostě potřebuji mít uživatelský účet. Pokud možno, nahrávejte v maximálním dostupném rozlišení. Jako není žádný důvod v dnešní době tam nahrát něco malého, aby se šetřilo místem nebo něco takového. A naopak ty displeje se tak pohybují dopředu, že už teďko fotky, které jsou pár let starý, tak u některých z nich to na moderním telefonu vypadá ošklivě, protože prostě sice původně to bylo přes celý monitor a dneska to na malém telefonu vypadá jako kostičkovaně. Takže pokud možno maximálně dostupné rozlišení. Zdůrazňuji, že není nezbytně nutné, aby ten obrázek byl hned použit k článku. Jak jsem říkal, pokud je to nějaké v širším slova smyslu vzdělávací obsah, tak to prostě na Commons může být. A není nutné, aby to bylo použito v konkrétním článku hned. Ono třeba to použije někdo později, nebo to využije v nějakém jiném projektu, ale není potřeba prostě nutně, aby to hned bylo v článku Wikipedie. Samozřejmě, když to do toho příslušného, kde to chybí, přidáte, tím lépe, ale není to nezbytně nutné. Ale s tím souvisí ta další věc, co nejlépe ten obrázek popsat. Napsat, co je na něm, v ideálním případě začlenit do kategorií, což obávám se pro jaksi laika je trochu jako práce problém, proto jsou lidi, kteří se tomu věnují a ty nezatříděné obrázky kategorizují, ale tohle pomáhá k tomu, aby obrázek, který jsem tam nahrál, se našel nějaké svoje užití. Protože se jaksi velmi snadno může stát, že tam nahraju nějaký obrázek, a on za nějakou dobu bude užitečný na druhé straně zeměkoule. Takže existuje nástroj, tady je odkaz, jmenuje se Glamorous, do kterého, když dám se uživatelské jméno, tak mi ukáže, kde obrázky, které jsem na Commons nahrál, tak kde všude se jako používají na Wikipedii. Takže například zjistím, že nějakou fotku, kterou jsem nahrál, se používá někde na nějaké čínské nebo co to je Wikipedii, aniž bych se o to jako jakkoliv zasadil, ani se to přečíst neumím, ale jako můžu mít nějaký příjemný pocit z toho, že třeba ten obrázek jako někomu pomohl na druhé straně světa, což je asi jeden z důvodů, proč vůbec lidi do Wikipedie a do svobodných projektů nebo do projektů těch svobodných kulturních děl asi přispívají. Tak, já vám děkuju. Myslím, že časově jsme to zvládli teda úplně přesně. A pokud máte ještě nějaké dotazy, tak jsem s nima. Jak to je, když vyfotím známou osobnost, ale nějak známou, autorské dílo, to je moje, ale té osobě na té funkci se nemusí líbit, že to je distribuováno. Ano, no. Tady, co se týká té zobrazené osoby, tak se nebavíme o autorském právu. Jasně, to patří tomu fotografovi, ale bavíme se o osobnostních právech. A z hlediska prostě občanského zákoníku ten člověk má jaksi práva na ochranu své osobnosti a šíření podobizny toho člověka nebo jiných nějakých jako obrazů a písemností a obsahu nějaké osobní povahy je dovoleno jenom s souhlasem toho člověka. Já vím, no, já vím, že to je prostě
No, z hlediska Commons je to skoro v pořádku. No, možná, ale... No, já určitě, já jsem se... jako to je jinak, já potřebuji, v zásadě potřebuji souhlas toho člověka. Jako za prostě první přiblížení potřebuji souhlas toho člověka. Druhý přiblížení je, nebo potřebuji souhlas toho člověka, pokud je na té fotce identifikovatelný, teda možná jako úplně pro začátek. Pokud fotím náměstí z výšky, tak nepotřebuji jako obejít všechny lidi na tom náměstí a požádat si o jejich souhlas určitě. Pokud fotím portrétní fotku někoho, tak v prvním přiblížení potřebuji jeho souhlas. Pokud ho nemám, tak je potřeba se bavit o kontextu, proč ho vůbec fotím. Jak jsem říkal, nás zajímá nějaký vzdělávací obsah. Pokud jdu vyfotit Miloše Zemana na mítinku s občany, tak jaksi přísným čtením toho pravidla bych samozřejmě dospěl k závěru, že se ho potřebuji zeptat na to povolení, ale tak to není. On je prostě veřejniční politik na nějaké veřejné akci, tak se předpokládá, že jaksi to je v pořádku. Ta ochrana osobnosti u politiků, vrcholných politiků je tak snížena, že tam to nepotřebuji vůbec. A ten předpoklad potom, že ho přirozeně má nějaký gradient, tak. To znamená, že je tam ten vzdělávací pojistek, otevřela se nová naučná stezka a mám tam dva lidi, kteří v podstatě nevěděli o tom, že budou na pomoc. Ano. Veřejní. Ano. To, jsou to milenci, oba dva jsou vzdaní. Tak. Ano. V ideálním případě se pokusím tam nemít identifikovatelný lidi. Pokud je tam mám a je to v nějakém jako velmi veřejném prostoru, tak jako budu předpokládat, že museli očekávat, že třeba někdo vyfotí a není to tak velký průser. Mnohem horší je, že takhle vyfotím někde prostě v hospodě nějaký kout a tam je budu mít vyfocený páč, tam už jako mají poměrně větší předpoklad soukromí. To znamená, je to prostě škála a na Commons je na to taky pravidlo, který teda mimochodem jako říká, ne, že stačí dát tam tu šablonu, ale berte ohled na tohle. Pokud fotíte někoho vyloženě na veřejnosti, v nějakém jako veřejném prostě veřejné aktivitě, tak je to víceméně asi v pořádku. Pokud fotíte někoho v soukromí, v nějaké velmi intimní aktivitě, tak jako bez jeho souhlasu v žádném případě. A když to se nahrajete bez jeho souhlasu, tak my to smažeme jako třeba hned, pokud aspoň neindikujete, že máte jeho souhlas. Takže je to škála a samozřejmě ty hraniční případy jsou nejzajímavější, ale nedá se k ním jako moc říct obecně. No. Ano, to je, tam je jako nějaký zájem jako veřejnosti, jakoby reportáží, takhle ještě možná trošku jinak. Obecně ta ochrana osobnosti má výjimky pro úřední účely a pro zpravodajské účely. Wikipedia Commons nejspíš není ani jedno. U nějaké fotky, dejme tomu bezdomovce, v nějaké kauze se ještě tak jako dá něco jako třeba předpokládat, ale jinak ty výjimky úplně asi se na Wikipedii nevztahují. Takže je to prostě vždycky na zvážení. No. Nedá se úplně spolehat na nějakou výjimku. No, jako právě noviny třeba díky těm zpravodajským výjimkám mají o něco lepší jako pozici než Commons nebo než Wikipedie, ale i tam samozřejmě jako hrozí, že když zachytí na fotce nějakou úplně soukromou osobu, tak třeba to nakonec prohraje, no, ale tak oni na to mají aspoň ty peníze. Zatímco u nás ještě jako taky možná důležitá věc, to riziko je vždycky na tom člověku, co to nahrává, jako bohužel bohudí. Pokud
se bude jednat opravdu o nějakou šikanu, že nějaká galerie bude někoho šikanovat, možná nadace tomu člověku pomůže, ale jinak v zásadě je to na něm. Znamená, pokud já vyfotím opravdu nějakou intimní fotku něčí, nahraju ji na Commons a ten člověk mě pak zažaluje, tak žaluje mě, ne nadaci. Nebo jako může zažalovat nadaci, ale v zásadě to skončí jako u mě, protože nadace to smaže, ale ta s tím moc víc dělat nemůže, ale mě potom zažaluje a já to budu platit. Takže vždycky je samozřejmě na zvážení toho konkrétního člověka. To se týká i autorskoprávní problematiky mimochodem. Prostě pokud tam nahraju fotku bez svolení autora a tak dál, tak ve finále jako já to budu platit, ne nadace. Takže je potřeba s tím k tomu přistupovat obezřetně. Ano. Tam tak, děkuju.